první zprávy CZ. Jak hodnotíte kroky Ministerstva životního prostředí v boji proti klimatickým změnám? Tak musím přiznat, že Martin Bursík mě mile překvapil tím, jak vyjednává pozici Evropské unie v oblasti právě přípravy postkyotského protokolu. Myslím si, že díky němu by v Kodani mohlo jednání uspět. Nicméně to, co dělá teď, měl dělat v okamžiku, kdy se schvaloval klimaticko-energetický balíček, protože právě Česká republika s ohledem na potenciál, který má jak v oblasti úspor, tak v oblasti obnovitelných zdrojů a tak dále, si vyjednala tak mírné podmínky, že prakticky nemusí nic dělat. Takže jestliže celá Evropa bude na tom dobře, technologicky se stane moderní, ekologickou, udržitelnou, tak Česká republika nemusí dělat nic, protože tam Martin Bursík podle mě zaspal, nechal si ujet vlak. Doufám, že díky tomu, že se mu podaří teda nastartovat ten celosvětový proces, že se i Česká republika chytne. Ale už to nebude zásluha Martina Bursíka. Ministerstvo životního prostředí v současné době bude předkládat do sněmovny zákon o odpadech. Jak se vám ten návrh líbí? Ten zákon je mezirezortním připomínkovým řízení a já mám velké pochybnosti, jestli vůbec projde vládou, protože těch námitek proti tomu zákonu je řada. Já jenom uvedu některé. Například, jestliže máme třídit odpad, máme ho čím dál tím méně ukládat na skládky, tak tím, že zavedeme povinně 5 popelnic, mezi nima hnědou popelnici na třídění komunálního bioodpadu, pak zužujeme možnosti jiných technologií třídění, například prostřednictví mechanicko-biologické úpravny a tak dále. Jestliže pro bioplynky, které využívají tento odpad, začneme vymýšlet řadu vyhlášek, pro které právě ten zákon má řadu zmocnění, tím začneme samozřejmě omezovat technologie, které jsou právě k využití těchto odpadů. Takže já si myslím, že v tomto případě by méně regulace bylo na místě. Bylo by to lepší.